to vás tady všechny vítám. Pozor, jeden kurivník a při sobotě se to blejská, jsou tam stroje naleštěný, okolo krásní ženy. Přijeli i kosteláci, co nebyli zrovna v práci, doprovázej svoje borce, dva a tři, tři na čtyřkolce. Holky mají velkou práci, se jim pláknou v registraci, vedle lacou mistr pěny, už má vývoz na ražení. Diváčím se hodně sešlo, bez nich by to přece nešlo. Díval se tu na ty stránce, je ze chladej, co je v telce, po sovětskej vyhla. To je zkrátka boj, krajinou se říká. Tady